čtvrtek, ne, fotbal, kultura. 3 hodiny od 6 do 9. Na 3 týmy, každý tým 20 minut, pak jsem měl pauzu. Ty pičo. A mě do první zápasu. Ale proč nedá, vole, já cítím na střed, ty vole, a jo, pana, a kde? Vážení přátelé, právě byl zájem druhý počas, kontinuje Slovan. Gracias.
vrácení ne. To jsem rád, že jsem to opravil. Vidíte, tak pozbuďme náš tým, pozbuďme z toho nejprty. Thank you.
Vladí Čapák, pozbuďme domácí tým, pozbuďme slovo na výprté, dáme gól, slovo do toho.
Vážení přátelé, v 62. minutě utkání z Hocovička i první branky zápasu na jednom hlase první gol Slovanu Antonín Langer. Slovanu Brnice 1-0. Zpráva Brtnic, k dnešnímu utkání přiloží 53 diváků. Děkujeme.
z 20 minut. Vadím za to, ale pozbuďme náš tým, pozbuďme Slovanovi prty! Thank you.
Jděte domů. Vlastně už si došlo ke střídání, odstoupil Samuel Domingos, naradili Lukáš Souček. Offside!
Vážení přátelé, v 79. minutě hosté vyrovnávají z penalty na 1-1. Vážení přátelé, pozvuďme náš tým, pozvuďme Slovan Liberty! Только кто вдержал цинцы и рачи, клуб заспал.
zakáž takhle se hodit! Vadí přátel, pozbuďme domácí tým, pozbuďme slovo na prty! Vadím, přátelé, pozbuďme do závěrečných minut slova na výprty! Thank you.
napiju. Takže sportovní přátelé, skončená utkání první věci skupiny B mezi tými Sokolou Brnice a naším Slovanem Vyprty. Zápas nám bohužel končí remízou 1-1. Následovat tady budou pomocné pokutové kopy, které rozhodnou o tom, kdo získá bod navíc.